Tak to roztrhej. Co tam je, dádo? Musíš to roztrhat celý. No pořádně zaber. No zaber. Jsi všude. Tak pojď, dáme to dolů. No a roztrhej to celý. Musíš to roztrhat. Jdu to roztrhej, neboj se, použij druhou ruku. Co tam je, dádo? Co tam je? Do. Co pak to je, dádo? Bliká to? Kto jí je to, jo? To je ta šiška. Dá tam jen dá s tebou. Má tohle to zadní operátko. Balón. To si musíš sednout, lid to hačí. Tuj. Jsou tam kuličky? Tuj. Kuličky? Uděj hačí. No tady uděj hačí. A musí se odstrkovat. Odstrkuj se, jako tu děl vždycky. Co pak to máš, dádo? Máš mašinku? Počkej, dádo, koukej. Když pustíš tátu, tak ti něco ukáže. Čuva! Vylítaly z toho kuličky. Už tam nejsou, no.